Mí prarodiče ji samozřejmě milujou, žijou jí, takže třeba například kapela Šlapeto a podobně děda s babičkou jako milujou, takže u nich v domácnosti tato hudba jako převládá, u mě teda musím se přiznat, že jako moc ne, ale vlastně dneska jsem poprvé si vytvořil nějaký vztah k tomu, protože mě to neuvěřitelně překvapilo, vlastně celá tato akce je krásná, takže líbí se mi to, vlastně si nacházím cestu, tak bych to řekl. Jak se vám tady s kolegou spolupracuje? Perfektně. My jsme tady s kolegou, kolegové a dobří kamarádi už, já nevím, 4 roky, možná kratší dobu, nevím. Ale spolupracuje se mi s ním vynikajícně. Baví vás víc hrát nebo zpívat? Já to mám od malinka tak jako na stejno, dá se říct, protože od malinka jsem chodil do dramaťáku, zároveň ale do dětského sboru, na pantomimu, na různý takovýhle, pak na solový zpěv. Takže to mám tak jako vyvážený, nicméně samozřejmě muzikál je asi ta nejlepší možná volba, protože tam se to dá jako hezky propojit. Ale jak už jsem říkal i tady během dnešního odpoledne, herectví mě asi živí víc, takže možná trošku tímto ovlivněný, že je trošku oblíbenější herectví. Co děláte ve volném čase? Já strašně ráda čtu. Já jsem naprosto uchylná do knih, takže já všechny peníze, co mám, utrácím za knihy nebo za jídlo. A nejenom do knih. A do Davida hlavně třeba taky. Ne, ale... takže hodně čtu, hodně. Jak zvládáte stres? Jeda, to jsou otázky. Jak zvládám stres? Jak zvládám stres? Tak zvládám ho asi tak, že se snažím hlavně uklidnit, snažím se na to nemyslet, snažím se zabavit jinou aktivitou a dá se říct, ani stres jako stres úplně neprožívám, samozřejmě je to spíš taková jako lehká nervozita vždycky. Jak se připravujete na vystoupení, máte třeba nějaké rituály? Mám spoustu rituálů a já jsem trošku taková ujetá v tomhle, že pokud to poruším... Uchylná. Já to nechtěla říkat podruhé, jo, víš? Jo. Jsem hodně uchylný člověk. Ne, pokud ty rituály své neudělám, tak si pak připadám nesvá, takže většinou jako... Protože jsem věřící člověk, takže se vždycky pomodlím předtím, než jdu na jeviště a poprosím, aby se nikomu nic nestalo, aby se to lidem líbilo, pokřižuju se a pak jdu na jeviště. Jaká byla atmosféra během vašeho vystoupení? Atmosféra byla skvělá. Já jsem to říkal i tady celému orchestru, protože jsem vlastně nečekal, já jsem byl oslovený s tím, že budu vlastně vystupovat s amatérským orchestrem. Ten pojem vlastně je úplně nesmyslný, protože to jsou profíci jak hrom, byli neuvěřitelní, jsou skvělí. Vlastně fakt jsem byl v šoku, když jsem je slyšel na zkoušce. A jaká byla otázka? Jaká byla atmosféra? Ne, jaká byla atmosféra u stolu? Atmosféra byla skvělá, fakt. Kdo vybíral repertoár? Sami jsme si to nějak jako... vybrali, já ani vlastně nevím, je to bylo jako dáno, tohle budeš zpívat, je to vybráno, takže tak vlastně nevím. Sami. Protože jsi myslel, že to vybral ty a řekl si Evi, pojď. Ne? Tak jsem měl říct sám. Aha, tak sám a sám bez madam. Ne, vybírali jsme to tak, že jsme dostali návrhy od pana dirigenta Bulína a my jsme si pak vybrali jeden duet, ale například duet z muzikálu Sněhová královna si vyloženě on sám vyžádal, takže ten jsme měli přidělený a Evička ani v tom muzikálu nehraje, takže se to musela učit úplně jako novou věc. Co je, co tam má? Moc krát děkujeme. Děkujeme. Zdravíme televizi Kolín!